Dobrý den, na tomto videu se namalujeme a popíšeme schéma prsní žlázy, a to jak v klidové fázi, bez laktace a potom při laktaci. Prsní žláza se skládá z 15 až 25 lobulů a ty se potom skládají z dalších menších lalůčků. Už v pubertě, tak no, při narození, tak jsou založeny velké vývody, označované jako ductus lactiferi, ty mají rozšířenou takovouto koncovou část. Tak tady máme tady ten ductus lactiferi, je to velký vývod, který potom ústí na prsní bradavce a ten se potom dále větví. No. Zprvu ještě větší ty vývody, ale stále potom menší a menší a ty potom budou v budoucnu odvádět to mléko tedy na povrch té bradavky. Nejdříve se tedy zakládají jenom ty vývody, to je tady ta klidová fáze, kdy ještě na ty konce, kdy potom tady budeme mít sekreční acíny, tak ty ještě nejsou plně rozvinuté, takže máme jenom systém těchto vývodů. Mezi těmi vývody máme velké množství hustého kolagenního vaziva spolu s tukovým vazivem. To množství té tukové tkáně je samozřejmě potom dáno hormonálně, stravou, geneticky. Takže ještě namaluji jádra těmto tukovým buňkám, které jsou takto na periferii. Takže je zde jenom tedy systém vývodů. A mezi těmi vývody, ať už to jsou potom vlastně mezi těmi lalůčky, interlobulární nebo intralobulární v těchto lalůčcích, tak ty sekreční oddíly nejsou založeny, takže okolo nich máme husté kolagenní vazivo a tukovou tkáň. Potom vlastně před tou laktací vlivem hormonů placenty, tak se vývody tedy úplně nemění, hlavně ta jejich počáteční část, ale ty koncové úseky se potom zase ještě více rozvinou, více se rozvětví. Takže máme systém vývodů, kde nacházíme interlobulární, tedy ve vazivových přepážkách, a potom intralobulární, které už jsou přímo vždycky v tom lalůčku. A hlavně se nám tedy potom rozvinou ty sekreční oddíly. Je to alveolární žláza. Jo, takže vlastně na to vazivo už nezbyde místo, to je upozaděné rozvíjející se sekrečním oddílům. Tak, když se podíváme na tu výstelku těchto alveolů, nacházíme zde kubické až cylindrické buňky, které apokryjně a ekryjně produkují svůj sekret. Jo, to znamená, že tady apokryjně ten sekret odchází i s tou apikální částí těchto buněk, ty se zmenší, protože se odloučí i ta trochu cytoplazmy a cytoplazmatické membrány, zase narostou, produkují sekret, zase ho uvolní. Takže podle toho, v jaké zrovna fázi jsou uvolňování toho sekretu, tak jsou ty buňky vysoké. No, takže tady máme třeba vidět ten sekret v těch apikálních částech těch buněk.
Co se týká ještě dalšího typu buněk, který zde nacházíme, jsou to takzvané myoepitelové buňky, které jsou mezi bazální membránou a tím epitelem a jsou svojí kontrakcí, myo, znamená schopnost kontrahovat se, myoepitelové buňky tím, že se stáhnou, vypudí to mléko do těch vývodů a potom dále. Nacházíme je jak okolo tedy těch alveolů, tak ale i okolo vývodů, takže pomáhají i v těch vývodech svým stažením dostat se do toho hlavního vývodu, ductus lactiferi, a potom ven na povrch té prsní žlázy. Co se týká výstelky těch epitelů, těch vývodů, tam nacházíme kubický epitel až cylindrický. Jo, já takhle udělám tady pomyslný řez a namalujeme si tu výstelku těch vývodů. Takže je to kubický až cylindrický epitel. A zase i okolo těchto buněk nacházíme ty myoepitelové buňky napomáhající vypuzování toho mléka na povrch. Takže tuková tkáň a to husté kolagenní vazivo jde vlastně do pozadí. Takže už ho tam tolik nemáme vidět. Jo, jsou rozvinuté hlavně ty sekreční oddíly. Takže popíšeme si, jak tedy vypadají ty schémata. Zde máme sinus lactiferi. Jo, je to taková rozšířená část, taková zásobárna trošku toho mlíka. Říká se mu potom také přední mlíko, když je tady v těch sinusech. A co je dál rozvinuté, je ductus lactiferi. A zde tady máme ještě intralobulární vývody. Ten ductus lactiferus už spadá potom do těch interlobulárních. Probíhající mezi těmi lalůčky a obklopené vazivem. Tak, zde je husté, neuspořádané vazivo. Tukové vazivo. Mezi těmi lobuly a nerozvinuté sekreční acíny. Ty tubuly a vývody jsou vyslané kubickým epitelem. Tak, když se podíváme potom na tu prsní žlázu při laktaci, zase máme tady sinus lactiferus. Ductus lactiferus. No, tady ještě máme další ty interlobulární vývody mezi septy. Ta výstelka těch vývodů je
je tvořená jednovrstevným epitelem, kubickým. Zde jsou myoepitelové buňky. Rozvinuté acíny nebo alveoly. To je tady ta sekreční část té žlázy. Zase nacházíme zde myoepitelové buňky. A zde tedy jsou vidět, ta výstelka je tvořená kubickými až cylindrickými buňkami. Je to epitel jednovrstevný. A typ té sekrece je zejména dobře viditelná je apokrýní. Ale je zde přítomná i ekrýní. Ekrýní sekrece. Tak jsou zde tedy redukované pruhy toho hustého kolagenního vaziva. I toho tukového. Jo, takže na začátku v té klidové fázi máme tedy systém jenom těch vývodů. Je zde už založen ten sinus lactiferus, ta rozšířená část a velký hlavní vývod ductus lactiferus. A postupně tedy ty větší jeho větve až do těch intralobulárních vývodů, ale ty acíny nebo alveoly nejsou rozšířené, je tam jenom systém vývodů. Spousta hustého kolagenního vaziva a tukové vazivo. Při té laktaci tak je pořád ten systém vývodů, který se ještě více proliferuje, zvětší se ty jeho koncové části a hlavně se rozšíří ty sekreční oddíly, ty alveoly. Začíná potom sekrece, kterou to mléko produkují kubické až cylindrické buňky v jedné vrstvě. Sekrece je to apokrýní nebo ekrýní a s tím výdejem toho sekretu do těch vývodů pomáhají myoepitelové buňky, které nacházíme ale i v okolí těch vývodů, tak aby to bylo co nejvíce efektivní. Takže děkuji za pozornost.